Děláš do píči. Krásný den. Natáčíš, jo. Všechno musíš říct do momentu, ale ano. Nejsme být vidět, to trochu doprava píči. Ale prostě tě máš lepší. Lepší. Když dáme a pánové, právě čekáme na Dominika Gamča, alias Nikeho, než se uráčí přijít. Protože ten debil je někde prkačet. To vystříhneme. Musíme být ticho. Protože tady jsem si, že Nick je vůbec neví, kde jsme. Jsme asi někde v Německu. Jo. Ještě nevíte, kam budeme let. To se poserete, Nick. Poserete si strachy, matky. Ty, co sedí za tu klávesnicí, hoď tam like. Dobrý, hej. Já se když už myslím, s tím šátkem, ne? Přesně. Bude to docela těžký, to bude natáhnout. Já si vás přijdu zpátky. Já si už šátkem. Kdo to zabral? Jsem tady já. To jsem já. Goldy 55 pít. A tady pán cizí. Tady mají nové nějaký mimozešťany, čo? To je zabiju teď. Moje tady skinky brát. Počkej. Zatancuj nám, ty mrtko. Ty máte ty stříkačky! Dobrý večer, já jsem Goldy. Jo, počkej, proti světlu na se píča. Přesně. Že... Velmi výborné, ahoj. Ahoj kamera. Jdem se podívat ven, jestli tam není ten čurák. Takže já jdu takhle ven, takže na Počkej, zaběreš, jo, počkat, ještě tady máme dalšího týpka, on má rukavice. Tak pohlídka, hoši, dostavte prdele. Ty pičovej, dobrý. Ty první Pepo. Máš záznam ještě na 7 minut. Čau, já vás. Ty oči. Že já vás vydám. Jdem takhle ven, počkej, Jak bych vám to řekl, právě se nacházíme v Krasicích. A jdeme do... Pojď, aha, to píči. Jdeme na WC. Jdeme na WC za... Jdeme na WC za 5 korun. Jsou tajemný. Ten z nás jste se vedle. Já se bojím. Jež, Já se bojím. Jela. Vyčil nějaký vůz, není to on? píš, vole. Takže ahoj lidi. Ty tam budeš hlavně, já to nebudu, vole, musí to být já, takže to takhle šlo otočím. Bude i svůj kanál, víš? Ej! To je Dave, Des teda, ne Des, Droždí, more, Díky z Droždí. Jeho kanál nebudete mít v popisku videa. Nebudete. Samozřejmě, že budete, ještě čekáme na Nikeho, který byl taky v nějakých videích, teda hodně videí. Jo no. Byla to část videa, to vám nebudu říkat, počkej. A jdeme se teda podívat do nějakého opuštěného objektu, ještě vám nebudu říkat, kde jsme ani co jsme. Ani co jsme. YouTubeři. Já nejsem youtuber, já jsem velmi známý člověk, ale nejsem youtuber. More nový člověk. Musíte hrát na to do píči. To si skutečně Co to je, vole? říkat, Počkej, hodně to nějaký beatbox, počkej. Tak. Kam asi bude pršet, vole. Jako, příklad, že bude pršet. Konec koncertu, 10 korun. Každému z vás vybíráme 10 korun pro tyhle dva mladíky, protože oba dva, no vidíte, že tenhle je úplně chudák a tenhle to je no, Trošku větší chudák. trošku menší chudák, vole bych řekl. Jdeme případ more. The go za Dominikem. Nebude pršet. Hej, co je, vole, pojdi. More, natoč mi taky, kundo. Natoč mi Jsem já prostě. To je prostě debil, ale. To nebude úplně vlog o ničem, kámo. Počkej, až budeme tam prostě, tam kam jde. To tu bude borec. Ty tam je bylo?
se Takhle to právě hustě, ne? Z toho okna vidím Bilu. Kámo, jaká byla, tyjo, to nejde, to je úplně jaká Byla už nebyla. Nechci si to řidiče, v kolik jede další z Rotavy, tam toho vzadu. To jsem jí zeptat. Ne, to je debil. More, pojď sem. Já se tím zahraju. Ne, hodej na to. Nejvíc debil, vole, jde pro se zeptat řidiče. Aspoň nebudeš mít copyright. Vůbec ne. Kámo, to je tak těžký. Úplně to zaměřit, to bude úplně rozpíchaný. To je žalu. Dobrý. Teď poslouchej. Dobrý, mám ho zase zpátky. Mám ho zaměřený, jo. Jak to chce ukrást, on to chce ukrást ten autobus. Se ptá toho řidiče, ještě ten autobus může ukrást. A je řidič? Tady je on. Prosím vás, nemůžu prosím vás ukrást ten autobus? Jo, tamhle, ten vedle, jo, jasný. Dneska to bude teda prozkoumávačka ze staré nemocnice. Nacházíme se v Kraslicích, když tak vám dám GPS souřadnice do popisku. Jsem tady s Kamilem, ahoj. Ahoj. A ještě s Davem, který vám za chvilku ukážu. Ještě vám bych chtěl říct něco o tomto objektu. My jsme se nejdřív museli zeptat, jestli můžeme vůbec kročit. No a oni to zavřeli, když na to nebyly nějak finance a pak toho koupila nějaká firma a stavba nebo přestavba prostě vážná, takový znáte to. Takže tady je několik pavilonů. My jsme se museli dojít z vlakáče, je to celkem, no není to kus cesty, ale v tom vedru není to úplně tak jako výborný. Takže my se tam jdeme podívat. A myslím si, že vejdeme asi, já vám to ukážu, tady je Dave. Taky natáčí, takže budeme mít více záběrů. A jdeme se tam teda podívat, no. Jako vypadá to docela creepy, lidi. Když vám to takhle ukážu, tam, že tady někoho nepotkáme. Píčo, si děláš prdel, vole. Chcete tam být? Jo, Kamil, on má rukavice, vidíte? A já mám takový jakože domácí vyrobený stativ, takže pohodička. Když tak tam hodím nějaký záběr. No a co, máme to domluvený, ne? Takže tak, no. Když to nepůjde, doufám, že nezavolá policajti, protože to bylo z prdeli. Tak chvilku asi počkáme možná. Ne? Nekouká na nás. To pohoda. Tak půjdem tamhletem. Tamhle, tady je taky vchod. Tam je možná nějaký dvůr, vole. Lidi, tady je taková divná jako cesta. Je vidět, že to tady není moc udržovaný. Je pivo. Díky. To jo no, kámo. Je tady docela creepy, lidi. Nebudu nic říkat, ty vole. A já blbec jsem si vzal kraťasy. Ale tady musím asi seskočit, lidi. Chceš tady skákat? Počkej, já tam skočím, vole. Lidi. Zde jsme skočit. Aha, tamhle je vchod, vole. Ok, ale obcházet se nám to samozřejmě nechtělo, takže to je pohoda. Hej, dávejte pozor, kam šlapete, jo? To je nějaká madrace. Fakt bacha, kam šlapete. Lidi, já tady asi nebudu moc mluvit, ani. Spíš to udělám nějaký sestřih. Tady to mělo 10 minut, znáte to. Lidi, má bacha, kam šlapeš, Kamila. Může tady být i promáčený. Tady komáři, ale trochu mě, jakože je docela divný, tady někdo znásilní okna, protože většinou i zárubně tady jsou, se kouknete. A i lustr dokonce je tady, jak tam vidíte. Takže ono, je tady to celkem dost, no ještě.
nějaký madrace, vidíte, jasně někdo přespával. Voda. Škrábl tam o větev. Tady je otevřený okno. Tak jo, kámo. Vypadá to tady fakt jako hejterství cigára. Musí být mega fakt dlouhý. Jakože víte co. Helman je tady. Tam, že fakt někdo nezavolal policajti a tak. Bacha, kam šlapete, jo? Může tady být pod zemí, může to propadnout všechno. Vždycky našlapujte. Pomaličku. Hele, kam půjdem? Půjdem tam? Lidi, půjdeme asi tamhle, tady jsou nějaký lol dveře. Ne, tak tam půjdeme potom, když tak. Tady je ta hlavní místnost, ne? Bacha, tady je díra, kámo, čů na to. Pak lidi, tady by nebyla. Hej bacha, pak kam šlapete, kámo, to je tak těžký, ale i tak. Může tady být podmáčený, pak. Mám před... Jo, kámo, jak tam houpe, hej. Tam, že to vidíte lidi. Tam houpe do světě, hej, to natáčí taky, ale má ještě zoom, takže by to mělo být trochu lepší. Ale tady s tím GoPrem. A potichu, jo? Jo, počkat lidi, já vemu bachleku. Lidi, já jsem mu šátek, abych tady něco náhodou nechyt. Lidi, je to tady fakt klíček. Bacha, když tak našlapu, jo? A tady není absolutně nic už, no. Bacha, tam šlapneš. Ukazuje, že tady byly i sběrači. Jsi čurák, vás usalek. Asi tady byly i sběrači kabelů a tak. To mají nejhlavě tudy zpátky lidi. Pokud já to ještě víc vezme. Je tam ještě záchod, ty vole. A šli jsem nahoru. Ne, nahoru. Tam. Ty píčo, je tam nějaká díra v záchodu. Tady ten záchod. Jdeme. Hej lidi, fakt sem nechoďte. A nebo kdybyste sem šli, tak fakt dávejte pozor, protože je to tady dost jako, koukejte na tu díru lidi. Hej kámo, tam ani nejdem, nechoď tam. Tady to bude pro... No. Jdeme ještě tam, vole. Kamela, nechoď tam. Hej lidi, kdybyste viděli, jak já se fakt úplně klepu. Bacha na zem, jo? Ty fakt rozbitý dveře, úplně všechno. Tam ani nepůjdeme. No a pak šátek, abych něco nechyt. Hej, to vypadá v pohodě, ty schody. Nechoď tam. Bacha na schody, Kamile, na schody, bacha. Choď po okraji. To tam nejdu ani hovno, vole. A bude tam márnice možná, ne? Lidi, koukejte, tady jsou chodivý dveře. To je rozmlácený všechno, úplně. Vypadá to fakt stejně jako, no. Nevím, jo. Jdem tam dole, tady. No, jestli o tom nebude zdát, ale to bude editovat. Mám, že si o tom nebude zdát, ale to bude editovat. Rozmívání. Oh my god, co to je, brávo? Ta místnost, kámo, tady byly takový skleněný dveře, já jsem si díval na fotky, jak tady to bylo. Koukejte lidi, tam se má vytrhaný kabely ze zdi. Šlu na to. Ty radši koukej. Tady vypadá nějaký šlípal místy. Čeho mají? Oddělení akutní medický... Zasvěť na to tady. To je nápis. Jdem. Bacha tady vpravo. Bacha fakt na zem, jo?
Ne, počkej, to je na ten vole, to je na takový ten, jak se to jmenuje, jo, na hasíka, ano. Bacha na zem. Tam nechoďte, to je v provoci, nechoďte tam. To je náhodou, vole. Lidi, zbytečně nebadlá. Tady fakt byl půjčně. Tam nejdem, tam vůbec nechoďte, vole. No. Doleva. Oh shit, čum na to, kámo. Lidi tady to úplně střízení. Pak je to hustý. Já nevím, jestli to úplně stihnem rozkouvat celý, protože baterku mám celkem skloubal, ale tam, že mě uslyšíte aspoň. Jo, kámo, to je. Jdem tam. Lidi, tady je operační sál. A už tady není to světlo, no. Operační sál, jo. Tady, kámo, cítíš tu zimu. To je zima, jak stejně. Lidi, fakt, jak je to tady to propadlo. Tam jsou skřínky. Teď chci dobře, že se připravuju. To je hnusný pocit. Jo, no. Půjdeme zpátky, protože tady už to končí. Takže půjdeme ven a půjdeme, zkusíme to, uvidíme, jak bude ta druhá. Takže lidi, máme tady natočit nějaký záběry. Sice vypadám s tím šátkem asi jako čurák, ale bezpečnost na prvním místě. OK, tak jdem. A jdem nahoru, nebo ne teda? Já si myslím, že nahoru, kámo, taková zima, ne, najednou. Viděla se? Vítr, vole. Nechcete jít nahoru? Tak pojď, Kamila. Takže lidi, my jdeme do další budovy. Že nahoru se nám úplně nechce, protože může to být promáčený všechno na to jakoby jde co. Takže jdeme do další budovy. Zatím celkem dost krutý. Koukejte na tu díru prostě. A ty dveře ani nešlapej, vole, to může být pod tím díra, proč to tady dali, že jo? A on to tady takhle natočím hezky. Jaký ne, kámo. A navíc je to vysoký, úplně jak svin lidi. Tak jdem. Bacha na díry, jo? A tady ta díra prostě, vole, na zemi. Tady je to promáčení. Bacha na to. Tady se jde dolů. Oh shit, lidi, koukejte na to. Sprchovej kout, lidi. Je úplně hustý. Lidi, a jo, tam se jde někam. Lidi, vy to sice nevidíte, ale úplně mi tluče srdce, já se tady bojím ještě. Nejdem tam? Lidi, kámo, bacha, bacha. Tam se něco hejblo, bylo. Kdyby jsme měli jako víc baterek lidí, třeba víte co, ale takhle to úplně si myslím, že nemá cenu. A uvidíme se u další budovy, přesně tak. Fakt mám dost smíšený pocity z toho. Zvenku to nevypadá tak strašně, jak to vypadá zevnitř. Když se na to podívejte, sice je to takový hodně rozpadlý, ale... Dočetl jsem se, že tady je i Márnice. Nevím lidi, možná se tam podíváme, uvidíme, i když bude možná tam ty budovy, jak jsme tam nechtěli jít, no. Tady to jsou hlavní dveře. To hlavní dveře. Doufám, že jdu slyšet přes ten vítr. A tamhle nahoře, to pak když tak natočím nějak jako z dálky, by měl by tam být nápis, jo, je tam nápis nemocnice. Takže půjdeme asi tamhle po té cestě a uvidíme, kam to tady, ale tamhle, jo, tam dolů bude.
Ventilace, vole. Pachať. Světlo, vole. Hej, to je hluboký jak smrt. Jak to úplně dovnitř, co tam vidíme? Já tam nevidíte do píču. Jo no, tady prostě vyračí kovu. To je a nějakým to prostě nešlo vytrhnout ten zbytek, no. Nějak Dave teda taky natáčí. NC Droždí, když tak jeho kanál budete mít v popisu videa, kdybyste chtěli. Nahoře. Do piči, to si děláte prdel, vole, tady byla lidi. Tady je pták. Ten nás vyděsil. Nevím, jestli jste to slyšeli lidi, ale úplně v prdeli, prostě tady pták. Jo, jdem tam, jdem nahoru. Ty čo, Čína, to je obradánský areál. Jo, no. Jdem tam dolů nejdřív. Nebo ne nahoru? Jo. Jinak jeden týpek mi říkal, že by tam klidně, jako by měli jsme mít najatýho průvodce. Zadarmo, no, normálně, ale že prý na dětský nejde, tak nevím, no. Nevím, vůbec nevím, kde je dětský. No, taky ne. Hej, čum na tu trávu, kamo, to je creepy. WTF. Prostě tady taková travina a najednou taková prostě, jak kdyby tady přistál vrtulník. Fakt, že jo, lidi. Si klepou ruce, doufám, že to na videu nebude moc poznat. Tak, my jdeme do další budovy. Doufám, že se tady nepropadneme. Co tam je? Ty krávo. Hej, podržíš kameru, please? Ale tady, že to bylo taky zadělaný a oni, ty dveře byly zadělaný a oni to vyvrátili. Je to v okno. Hej, tady jsou střepy, kam tady budeme. Díky. Hej, čum na tu díru, tady bacha. Hej, tady je chladnější, já se nebudu chápet asi. Hej, tady, kámo, tady byla ta spalovna. Jo, tady hořelo 100%. Jsou tady díry, bacha. Bacha. Kámo, chci to tam jít. Ne. Ale jdem, vole. Bacha, abych se nepropadl, jo. Nahoru se musíme dostat, vole. Co tam skoro nahoru? Tak tam nejdeme. Lidi, máme, hej, lidi, když tady bude 100 lajků, tak se sem vrátíme a půjdeme do všech míst, kam jsme nešli. Ne, nepřibliž. To spadnu. Dejte dolů. Tady máš tetu. A to co? Tak tam nebyl. Nejdem tam. Pachá to díru. Jo. Dejme mi tak tam. Pojď. Ne, tak tam nejdem tam, ale tady budeme chtít, tam můžeme mít nějaký pekák. Bacha na tu díru, bacha na tu díru. Lidi, čumte na to. Tady fakt někde 100% hořelo. Tady je to, se to děláte. Když se tady odtaď, vole, tak tady je to fakt úplně ohořelý, lidi. Jdem pryč, tady spad. Takový nápisy tady všude prostě. Já taky. A prej, a Dave mi říkal prej, předtím než jsme sem šli prej, to bude v pohodě, neboj se. Já jsem vám nechtěl nasadit. Tak jdem. Takže lidi. Jinak pak vám můžu, hej, jdem se nahoru do té budovy, tam je ještě jedna, vole. Počkej, tady se možná dostaneme do toho horního patra. To může obejít. Tam to mají zadělaný, vole, brátem, já nevím, co to
Jo no. Lidi, máme na to přibližně, já se podívám, kolik je hodin. Doufám, že tady funguje signál, jo, funguje. Je 17:13. Vlak nám jede od 18:51. Máme čas jak sviň. To jsou schody dolů, ne? No, tam jenom díra. Aha, tam je díra. To je to zborcený asi. No, tam jenom díra. No, tam je čisté, podívej, jak tam vidíš. Tam může být ta márnice. Tady si můžu zatím sundat lidi. Au. Blbá větev. No lidi, tady se asi nedostaneme, no. To je bez střechy, ne? Tam není lidi. Možná jsme to měli vždycky, vole. Máš ty schody, vole, tady máš ty schody. Ne. My jsme se dostali na půdu. Když tak se tam vrátíme potom. Lidi, když tady fakt dáte z těch 100 lajků, tak se sem vrátíme. A jo, já jsem viděl, no. A fakt půjdeme do míst, kam jsme nevkročili. Ani bychom v podstatě nevkročili, kdybyste to nedali. Jo, hele, tady je vchod, lidi. Takže to je super a jdeme teda domů, no. Udělám si to nějaký sestřih určitě. Ty vole, hej bacha na ty no. Opatě ne, hej. To už jsou. Fakt je ne, hej. Maximálně tak hnízda. Chill zóna? A jo, tady gauč, vole. 100% tady musí být nějaký bezdělci, teda musím nepomílit. Já si nevím, No. a jo, tady je ten operační plán, kde jsou byli. Jo. Vypadá to fakt pěkně. Jo, ty jsme vlastně, hej, jsme tam vlastně nechtěli jít po. Co na tu díru tam kámo. To bylo lidi, víte, to je nějaký kanál. Okno minus, jdete minus. Pak jde do klubu. Se nasadit teď chápu. Ale jeden půl. Ten máš druhý půl. Tam tady pak vyjdem. Hele, ty schody. Já tam nechci. Kámo, bacha, jděte pryč. Kámo, tohle je sesunutý dolů. A jo, kam jdeš? Z kopce, vole. To je z kopce, vole, pojď. Nechci to schody. Tam jde rozchodí. Co jsme koukali, to byla. Kam tady plus, vezmeme pak nějaký. Tady vlastně. Jo, tady ten gauč, ne? Jo. Je to fakt dost creepy, vůbec ne tam. Tam to je to, kudy jsme chtěli jít. To je to, kudy jsme chtěli jít, ale... Pak na ty... Teď doma ani asi nepůjdu. Jsem že už ten první test nebo teď budeme normálně, ale... Když jsem na to okoukám. Cože, to je to Tady máš nějaký milion lístků. Jo, žít jo. Když jsem byl příště, tak budu další pater, OMG, brácho. Fuj, pojďte sem, kámo. Cože, jak to dál. Teď koukejte na to. To je takový obračení. Petky. Makr. Já to říkám, vole. Další výtah. Ne. Teď já to můžu vlastně natočit s tím. Ale je tam to byl výtah, brácho. Nahoře. Já to tam dole.
paní, tam je ta paní. Taky jsem si říkal, ale že to může být odpíšem. Jakože nemusím si kýžovat celou starou, že? Byli... Přesně, ale ještě kámo, ještě jsou tady další patra, že jo? Čum, ještě tady prostě nahoru to vede. Takže tady to vede úplně, to je třeba 3patrová nebo 4patrová budova. To se nezdá, je to fakt obrovský ten. Když to může propadnout. Hej, já bych chtěl na střechu možná, kámo. Ne, hele, jdem prolejt ještě tu dole. Tam jsme ještě nebyli, ty úplně, pojď se tudy. Tak. Lidi už mě docela bolí ruka, i z té kamery, protože tady nosím jak debil. Takže lidi, já se asi ozvu, až budeme u té další budovy, protože nemám zas tolik místa a tolik baterky na natáčení. A teď jsem se zastavil. Takže se mějte hezky zatím a já se přihlásím za chvilku. Takže lidi, kousek jsme popošli. Tak podívám, jako jestli není někdo za náma třeba. Jakože nebylo úplně. A tady to vypadá možná... Lidi možná... Bacha. Zase pták, vole. To abych si ho nevytahoval. Jo, to bude márnice možná, vole. A je to zastavený. Ale tak půjdeme tam doleva, tam možná nějaký vchod. Jsi první? Tak bacha, ať si nepropadneš, může tady být někde díra, vole. Co si děláš, prdel? Tady díra. Je tady díra. Kámo, úplně nevím, jestli si mi naučte. To jo, to bylo na té fotce. Bacha, ať se nepropadneš, vole. To tady docela jako nestabilní. Ty si jak našlapuj ten už lehce, jo? Jo, čumte na to lidi, prostě ty světla. To byl možná nějaký sklad jenom, to nebude. Hej, ale je tady brutální ziba, fakt jo, hej lidi. Tady jsou dveře, kterými jsme nemohli projít. Jo, 100%, no asi jo. Jdem. Takže lidi, máme prozkoumanou další budovu. Fakt doufám, že mě slyšíte dobře. Bacha na tu díru, jo, když tak. Lidi, zajímalo by mě, kdo to takhle mohl vypáčit, protože si myslím, že památky by se měly prozkoumávat až potom, co je to otevřený a třeba, že to rozpadne přírodně. A ne, že to někdo zničí, že jo. Což si myslím, že zase je vandalismus, ale jen tak se sem prostě podívat. Ještě když máte povolení od majitele budov, tak to si myslím, že je v pohodě pak už. To může zase na chvilku sundat. Jo, tady jsou dveře. Jdem tam nebo ne? Počkej, hej, když tak... Počkej, jsou zadělaný okna, myslím, že jsou zabetonovaný. No jsou? Jo, nejsou. Ale je to fakt udělaný tak, aby se tam nelezlo. Hej, tady jsou pytle. To je odpaučím, to je pohoda. Potřeboval o futra asi. Hej, kámo, tam jsou dveře i z druhé strany. Čem jste tu toho? Teď já si to nasadím, fakt. Bezpečnost na prvním místě. Kam jdete? Bacha, může to být propadnutý, ale je to dřevo. Je to pod tím. Dřevo. Lidi, to je fakt obrovská budova. Fakt mega obrovská. Nechoďte tam vůbec. To je dřevo tříska pod tím, ne? Můžete jít tam doprava, tam to vypadá fakt creepy.
Tam. Jdeš tam? Tak jdem. Je to první materiál v pravce. Oh shit, tam. Je tak který recepce. Ale jo, kámo, hej, tady se pro... Cože? A v takovém dobrém stavu. Mám chábě to za propad. Říkám do ty sapouta a to na to. Ale kříky. Budeš ti něco lidi, tak teď jsme našli to pravý, ořechový. To nic není už. Já úplně lidi nechci jít první, protože, jak víte, jsem celkem posterá. Už nechoďte ani, tam už nebude. Je už tam víc na to. Hej, tady za mnou se doma... Zavřeli si tady za mnou dveře. Ale je to asi na ten, na... Bacha, jo, na ty Prahy. Je tady fakt promáčený lidi. Tak na to koukám. Bacha, bacha, Kamile, tam je díra, pravo. Tady choď tam. Je tam díra. Kámo, je to tady fakt rozhlášený lidi. Vůbec se nechoďte. Hej, čum ty tapety. Děláš prděl, vole. Já můžu být druhou stranu. Hej, ty pičo. Tady se zdá, že jsem něco viděl, hej. Hej, tak tady nechoď tam. Pičo, já šprdel, vole. Lidi, já už fakt chci pryč od tadytud. Jsem si myslel, že se nebudu bát. A je to fakt tak creepy, že, vole... Já teď jdem na tu úplně dole. Jo. A to je asi vše... Ne, počkat, jo, tady jsme byli. Dole, úplně dolů, anebo ještě chceš jít na střechu. Ne, to už asi ne, když dáte těch 100 lajků lidi. Tak půjdeme do druhého patra a půjdeme na střechu. Takže si to můžu sundat. Tam to budu stříhat mega dlouho. No, mě taky. Tak. Jo, a vlastně to bude ještě editovat Daveovi, protože Dave má celkem shit komp. Nemám všechno, ale Tak. obávám se, vole, že Bolí mě ruka, už si to musím dát do levý. neumím stříhat. No, já mám bílou ruku lidi. Fakt jsem se nejvíc bál, tluklo mi srdce, vole. Čumte na tu díru lidi. Z toho potu, ne? Asi se napiju lidi, protože fakt mi začíná být docela blbě. Hej, ale nejhorší je, když vyjdete do místnosti, jak ono je tam fakt nějaká energie. A je tam fakt zima lidi, nekecám, je tam fakt zima. A za 1000 lajků jdeme tam. Ta bude tam márnice. Nebo já nevím, třeba to bude tam dole, že jo? Když se to překoná na 1000 vledu tam. Zatím jsme nenašli jako jakoby nějaký třeba stoly a takový. Ale si myslím, že už tady ani nebude, no. A nebo to bude v těch dalších patrách. Tady je sklo. Hej, bylo tady to... Ty, já jsem se like, kámo. Ty vole. Lidi, doufám, že to až tak netřepe ten obraz. A mě to nevadí. Budu to co nejvíc vyvažovat tím stabilizátorem. Tak, doufám, že to není až tak blízko, ale to GoPro má celkem široký. Takže a jdeme tamhle. A to bude mít všechno, ne? Nebo ještě něco tam? Dobrý patr zatím nemá. Nebo tam nic nebude. Už vidím. Ne na Pepu, ale ty Tak jdem. Půjdem dveřma půjdem. Mám vysklo v krku. Asi se fakt napiju. Mám furt otevřenou hubu a já vůbec nevím, proč to dělám lidi. To je prostě takový zvyk, že prostě jdu a mám otevřenou hubu. Sem tam vlítne do huby nějaká moucha, ale doufám, že to až tak nevadí, no. To je nějaký stavebniny. Doufám, že na nás pan nezavolá policajty. No, tady je to v hrozném stavu. Co? Kotelna? Tam nechoď. To bude... O, to si děláš prdel, tam bude tam márnice. To bude to márnice, vole. To je ten částek, radši lidi. Musím je do tu dobu obrátit, bacha na díry, jo, tady bude pas hodně. Kámo,
to fakt není bezpečné, lidi, nechoďte sem. Hej, jdem pryč. Tady je to úplně propadaný. Co tam je? Tam nechoď, vole, ani. Hej lidi, takže my to máme nějak tak jako prozkoumaný. Já už to teď asi můžu úplně sundat. Doufám, že nás policajti nepřijdou po tom, co jsme tohleto natočili. Tak, do venku máme všechno natočený. Takže co byste k tomu řekli? Co byste k tomu řekli všichni? Ale počkej, takže... Já bych to řekl takhle, abych to řekl, jakože řekl. Byla to prdel, ne? Poprvé kam se někam takhle zaš, ale byl ten taky trapný, ne? Vidíme fakt. Když dáte 600 lajků, tak půjdeme fakt nahoru. A prozkoumáme to úplně celý. Fakt koukneme i třeba dvakrát, jo, kámo. Já si teď tak čtvrtku námořní prozkoumanou máme. A síla... Ještě ty patra, no. Myslím, těch patr úplně nechci kvůli těm schodům, no. Já se celkem bojím, že se propadnou. Třeba jste slyšeli, že pořád jsem slyšel, bacha, ať to že se pořád takový říká, bacha, ať to nepropadne. A my vlastně můžeme mít možná... Jo, půjdeme na mé bránu. Tak. Vlastně na mají bránu, no. Je to fakt vysoký, lidi tamhle, hej, tam je to propadlý, kámo. Šum. Lidi, tam je fakt umyvadlo, tam visí. Já si myslím, že ani ne. Právě. A tady jsme nebyli. Jdem se tam kouknout? Hej, tady slyším hada, kámo. Ticho? Jo, to je voda. Jo, to je ten potuček. Fuj, tady to smrdí, hej. Ale víte, Tam nejdeme ani volat. Jak to s propadem teď jsou. Bacha tam. konce volá, vidíš, jak je to propadlý jak zmrt, hej. Ano. To je Moje 2 patra jsou propadlý. Má 2 patra. Jo, díky. Lidi, je to fakt jako v hrozném stavu. Takže uvidíme, no. Fakt, ty, co jakoby hledají ty kabely a takový hovadiny, tak mi přijde jako blbci, protože celkem ničí tu nemovitost a díky tomu, jak vytváří ty díry po těch kabelech, v těch stěnách, tak se to může jako víc propadnout, víte jak, nebo zřítit dokonce. Takže tak jo. Jo, jinak jsme teda v Kraslicích, na západě Čech. Jsme blízko Německa, hodně blízko Německa a tato nemocnice, nevím jak se jmenuje, ale vím, že teda to kupoval nějaký majitel a do dneška vázne ta přestavba, no, nebo prostě úplný odznova, nevím, no. Podle mě to tady nechají schátrat. Oni to podle mě zbourají normálně. Přesně. Lidi, fakt jsem to zařizoval asi týden, aby jsme sem na ten pozemek vůbec mohli. Takže to si važte, že jsem sem vůbec šel. Protože jinak kdybyste někdo chtěli jít třeba s náma, fakt, když dáme těch 100 lajků, nebo kdybyste fakt s náma chtěli jít sem někdo. Nebo kdybyste věděli o nějakých stavbách, kam bychom měli jít, protože my to rozhodně budeme dělat víc, plánuju toho hodně. Rozhodně na západě Čech, jo, Přesně. někam na ostrov. Jo, i když mě by to třeba o prázdninách nevadilo, jo, ale... Celý co, den lidi? 320. No co? Takže jo lidi, já doufám, že se vám dnešní video líbilo. Pokud dáte 100 lajků, půjdeme do dalších pater a my se uvidíme u další videa. Rozhodně dejte like a uvidíme se u další videa. Takže tím čau. Čau kluci. Čau. Tak se mějte hezky a čau.